Na stole stojí sklenka vína a někdo z ní už ochutnal. Ale teď je opuštěná, proč a kdo to rychle vzdal? Neměla tu chuť, kterou měla mít. Co se jen mohlo přihodit? Nebo ten někdo potkal svoji lásku a odešel s ní na procházku? Tak to tak nechme být, tak to tak nechme být, tak to tak nechme být, tak to tak nechme být.